Tentokrát vám představím mého kolegu Jakuba Nigrína. Jakub Nigrín je můj výborný kamarád a před 16 lety se mnou tuhle školu zakládal. A Jakube, já se tě zeptám, proč vlastně tady učíš? No já tady učím proto, abych ty děti něco naučil. A to je přece to, co já tady dělám. Bicí nástroje, klavír a třeba i někomu pomůžu něco složit.